Ahoj, tady Suzana, vás vítám u dalšího videa a tentokrát je to přečteno za měsíc září. Omlouvám se za nějaký větší hůhdání, ale akorát, když jsem si sedla, tak se mi zase prostě ucpala jako nos a jo, řeklo by se, že bych se jako mohla vysmrkat, ale ono to úplně jako nejde, takže to nemám ráda prostě. Bylo to v pohodě, dokonce před chvílí jsem i něco jako cítila. Asi po 4 měsících, jako jo, to je skvělý, ale najednou prostě, jako kdyby to bylo naschvál, že jsem si sedla před kamerou, tak prostě úcpa je zpátky v plné síle. A já jsem z toho teda taková trošku jako jetá, že mě to jako zaskočilo. No, ale každopádně, co se týče čtení, tak v září jsem byla docela pilná, přečetla jsem celkem 7 knížek plus 1 e-book, takže 8 knih, ale docela podvádím, protože něco z toho jsem prostě určitě dočítala ještě začátkem jako října. Ale na druhou stranu něco jsem zase jako měla rozečtený už jako z předchozího měsíce, takže si myslím, že se to tak nějak vykompenzuje. Já jsem si v září jako sahala i po starších knížkách, protože já jsem recenzent na baterky, respektive na vydaný baterky. Takže třeba jsem se pustila do knížky, která vyšla 2 roky zpátky, něco takového, a to jsou Prázdniny v Česku od Ladislava Zibury. Prince Ládíka asi nemá smysl představovat, a je to prostě cestovatel, který se proslavil tím, že prostě chodil hlavně pěšky, pak teda přestal chodit jenom pěšky. A tuhle knížku teda napsal prostě v lockdownu a hlavně taky cestoval prostě po Čechách autem v lockdownu, takže tehdy nemohl na žádnou větší jako výpravu někam do ciziny, takže se musel spokojit tady s naší krásnou prostě Českou republikou a napsal tady o tom knihu, která je mimochodem jako absolutně skvělá. Myslím si, že Ladislav Zibura se tadyhle v té knížce, která je jeho 4., pokud se nemýlim, jako dostal do nějaký fáze, kdy už je jako vypsaný a má ten svůj prostě styl, který se dá říct, že je takový prostě zimurovský, a že ho dotáhnul do takový prostě absolutně jako 100% dokonalosti. Je to prostě směs jeho zážitků, není to úplně klasický cestopis, který by vám jako radil, kam se máte podívat, nebo jak ty místa jako vypadají a prostě jak se tam dostat a blablabla. O to vlastně jako vůbec nejde, jako praktický to vlastně moc jako není. Pokud chcete nějaký tipy na výlet, tak se podívejte někde na Kudy z Nudy nebo prostě někde na Instagram. Tohle je vyložené o těch jeho zážitcích, o těch jeho pocitech a hlavně o tom, jak on jako mluví s nejrůznějšíma lidma a taky o jejich jako zážitcích a o jejich jako pocitech. A zároveň jsou v tom ale i spousta jako chytrých, prostě dost jako neobvyklých informací, spousta jako zajímavých míst, některý jsou jako profláklí, některý jsou prostě méně profláklí. Spousta skvělých jako historek a ten jeho typický, prostě ironický jako smysl pro humor a ten jeho skvělý jako způsob prostě vypravěčský. Takže jo, za mě tohle bylo jako absolutně skvělý a nejlepší Zborovka, přestože jako vlastně podstaty toho, že se odehrává vlastně jenom vlastně jako v Čechách, nebo ne v Čechách, jenom v České republice, tak je asi jako nejméně atraktivní, ale já cestuju ráda po České republice a i tady jsem si jako našla prostě pár jako míst, o kterých jsem jako nevěděla a který musím rozhodně jako navštívit. A jsou tam prostě i jako takový jako různý jako bizarnosti a kuriozity a celkově z toho prostě podle mě ta česká jako natura, ne ta jako protivná a hnusná, ale taková ta jako specifická, kutilská, prostě houbařská, se smyslem jako pro humor, nekuretní humor a pro bizarnosti úplně jako čiší, takže to se mi líbilo moc. Nevím, jestli to dostalo 4,5 hvězdičky nebo 5, něco takového, prostě každopádně je to skvělý. Pokud jste nečetli, tak rozhodně doporučuju, teď od něj vyšla jeho novinka a Všechny cesty vedou do Santiaga, o jeho cestě do Santiago de Compostela, kde on vlastně teda už chodí pěšky, protože to je pouť. A pak jsem měla nějakou čtecí krizi a tak jsem se pustila do knížky Pád do temnoty od Wendy Devenfieldové, což je teda první díl série, která už v současné době má 3 díly a ten další, ne další, ten 3. díl Příchuť zla vyšel právě teď někdy. Za mě to byl jako velký objev. Já jsem vlastně Wendy Devenfieldovou jako neznala a nějak mi jako úplně unikla, což je za mě jako velká škoda a velká chyba.
A právě na Albatrosí Meridě na mý Ola jako hodně doporučovala, byly tam i reading copy, to jsem si teda nějak spožděně jako neulovila, což mě hrozně mrzí teď v tuhle chvíli. No nicméně jsem si teda půjčila e-book z knihovny a jo, přelouskala jsem to extrémně rychle. Se začátku to vypadá jako taková klasická detektivka, postupně se z toho vytvoří jako... Ne, vytvoří, postupně se z toho vyvrbí thriller, řekla bych až jako psychologický thriller. Má to opravdu jako zvláštní atmosféru. Za mě největší jako předností jsou ty dva hlavní hrdinové, Madison a Nate, který jsou oba dva bývalí trestenci, ale nejsou to teda trestenci, jako že by něco provedli. Oba dva byli uvězněný neprávem, nicméně tyhle ty dva hlavní hrdinové v současné chvíli se prostě jako věnují detektivní činnosti, respektive Nate. A Madison se k němu chce jako přidat, což on nakonec jako teda k tomu jako svolí a jsou naprosto jako skvělej pár. Není tam teda vůbec žádná romantika, ani žádný jako náznak romantiky, myslím si, že možná ani autorka to nepovede tímhletím směrem, což jako je na jednu stranu jako zajímavý, na druhou stranu možná trošku škoda, protože oni dva podle mě mají mezi sebou jako dobrou chemii. No a jelikož jsem vášnivá pejskařka, tak tady velkou roli hraje i prostě jako pejsek, takže to mi udělalo velikánskou jako radost. Co se týče samotného toho jako případu, tak ten je opravdu takovej jako hodně jako temnej, dost bezútěšnej, je to přesně takový ten případ, který skončí, tak jakože vlastně jako... Docela, jako bych řekla, pro všechny zúčastněný tragicky, že vlastně si nejste jako úplně jako jistý a ještě tam zůstává takový ten s tím pochybností, jestli i jako... ta oběť byla jako kladná, nebo jestli i tak oběť jako byla vlastně zápovná postava. Je to prostě za mě jako poměrně zajímavá jako prostě psychologická hrátka. Není to nic jako strašně inovativního, ale ten stín prostě takového jako znepokojení tam ve mně jako na konci zůstával. Celý ten případ je hodně jako zamotaný, ke konci je to samé jako zvrat. Úplně to odhalení jsem jako neodhadla, ono je teda hodně takový jako zamotaný a na mě už kus je až moc jako překombinovaný, je to hodně románový, hodně neuvěřitelný a vlastně jsem neměla jako pocit, že by mi to do sebe úplně jako zapadlo, prostě takový to jako wow, to je prostě perfektně vymyšlený, že by vám to složilo tu pestrou jako mozaiku. A no, co se týče toho samotného případu, tak k tomu nějaký jako respektive k tomu samotnému závěru nějaký jako výtky mám, ale ty dva hlavní vyšetřovatelé jsou absolutně jako skvělí a prostě jako strašní sympatiáci. A celkově i tím, že jsou oba dva bývalí trestanci, je to velmi jako originální a jo, ještě ke všemu je tam prostě pejsek, takže za mě 4 hvězdičky z 5 a na další díl se moc těším a tím, že vlastně už jsou ty další dva díly a prostě jako venku, tak mám aspoň chvíli co číst a to je vždycky fajn. No pak jsem se pustila pro změnu do novinky a to je průvodce kubánské dívky Čajem a budoucností. Každopádně tohle je teda Stand Alone Young Adult Romance. Autorka k tomu pak dopsala druhý díl, který na to volně navazuje a je o vedlejších postavách týhletý knížky. Yes, ty vedlejší postavy jsou skvělý. Takže tahle knížka za mě je jako velký jako yes. Opravdu jako strašně moc jako doporučuju, protože nejenom, že je to prostě hezký, roztomilý, čtivý, ale je to taky jako chytrý a dobře prostě jako udělaný a jsou v tom prostě i jako, jak říkám, prostě správně ukázaný způsoby komunikace a způsoby jako řešení nějakých prostě problémů a taky jsou tady ukázaný i nějaký nesprávný způsoby řešení problémů a je to tady hlavně obrovské množství prostě jako jídla. Ten čaj je tady, bych řekla, jako v minimu, jo, ale prostě já jsem u toho prostě neustále jako měla hlavu prostě někde jako v lednici prostě a furt jsem u toho měla prostě chuť na něco sladkého. Takže pozor, akorát na to doporučuji udělat si zásoby, anebo naopak zamknout špajs na dva západy a klíč někam zahodit. Takže za mě velký doporučení, rozhodně 4 plnohodnotné hvězdičky z 5, možná klidně i 4,5, tohle je za mě rozhodně jako velký yes. A jak říkám, doufám, že ten druhý díl, který na to volně navazuje a je o těch vedlejších postavách u nás, vyjde taky. A pak jsem si přečetla Smysl vraždy od Jane Isaacsové, což je teda první díl ze série detektivek s šéf inspektorkou Helen Laveriovou. O téhle knížce už jsem mluvila v knižních přívozcích, o tom, že ji mám jako přečtenou. Takže pokud jste viděli knižní přívozky, tak to teda zkusím nějak jako shrnout. Je to prostě taková poklidná a procedurální detektivka odehrávající se v Anglii. Hlavní hrdinku je teda Helen Laveriová, který je, myslím, že je 630. A je to teda vdova, která se sama vlastně stará o dva kluky, respektive sama ne, ona jí s tím pomáhá její máma.
A zároveň prostě ten jeden senátor už jde jako do puberty a trošku to s ním jako blátí. Hlavní hrdinka je taky uvěřitelná, není to žádná prostě kovbojka, která prostě se spouzí těm nadřízeným, vyšetřuje na vlastní pěst a nedodržuje jako pravidla. Naopak, ona tady dodržuje pravidla velmi jako přísně a lidi, kteří by náhodou je chtěli jako porušovat, tak to absolutně jako neschvaluje, což je samozřejmě jako správný, to je jenom takový to jako detektivní kliše. Takže řekla bych, že autorka se tady většině těch detektivních kliše jako vyhnula. Plus druhá půlka knížky vlastně sleduje příběh té Anny Cottrellové, která je vlastně jako ze začátku podezřívaná z toho, že zabila toho jako muže, který ho našla ve svým vlastním prostě bytě jako surově ubodanýho. Není to žádný jako temný thriller, není to žádná jako úplně jako nějaký jako velký naturalistický popislý prostě věci, nejsou tam vyřezlý střeva, není tam moc jako krve, prostě nepadá tam jedna mrtvola za druhou. Pořád se to drží na nějaký, dejme tomu, takový civilní, uvěřitelný jako úrovni. Ten případ, prostě nebo ta dějová zápletka kolem té Anny už je taková víc jako prostě zamotaná, víc taková bych řekla jako románová. Ta Helen si opravdu drží tu civilní jako uvěřitelnost. A co se týče závěru, tak jako jo, prostě vysvětlený, je to jako dobře, taky bych ještě ocenila, kdyby to možná bylo vysvětlený ještě o něco prostě trošku jako víc. Asi jediný, nechci říct jako nesedlo, protože ono je to napsaný dobře, ale tak jako prostě trošku specificky. Mě to trošku připomíná a prostě Michaelu Klevisovou, jak ona vlastně jako pracuje s tím textem. Je to prostě určitý jako způsob, jakým se detektivky píšou a já mám radši takový to super jako čtivý, svižný, prostě chytlavý. Tohle na mě vždycky prostě působí tak nějak jako trošku jako nevohrabaně a trošku jako pomalu. A to na mě působí i Michaela Klevisová, jo. Prostě, takže to je jenom jako moje vlastní subjektivní věc. Pokud máte Michaelu Klevisovou rádi, tak si myslím, že tohle by vám taky mohlo sednout. A pokud chcete uvěřitelnou procedurální detektivku, tak rozhodně doporučuji. Pokud se u nás objeví na půl techniku pectví další díly, tak se do nich určitě jako pustím, protože hlavní hrdinka je sympatická. No a pak jsem se pustila do restu, který jsem tady taky měla nějaký ten pátek, myslím si, že od loňska, a to je Noční brána od Petra Maje, což je sedmý dost nečekaný díl ze série Akta Enzo. Původní série měla 6 dílů a byla dokončená, tohle se ale odehrává teda o nějaký ten pátek, respektive o několik let jako později, a autor to teda zasadil do období lockdownu, který prostě souvisel s pandemií koronavirus, a prolíná se tady zase prostě jeden prostě starý případ, který tentokrát prostě sahá až do dob druhé světové války se současnou vraždou. Má je zkušený autor detektivek, za mě je to velmi jako oblíbený autor. Akta Enza za mě byly spíš takový jako lehčí a oddychovější. Ne úplně všechny mi sedly, prostě ty jeho detektivky z téhletý série, ale většinou se mi líbily jako hodně. Tahle ta byla teda taková jako překvapivá a neplánovaná. Vlastně úplně jako víc než samotný Enzo, a to jako jeho vyšetřování přišla daleko víc jako barvitější, zajímavější a celkově prostě životnější a chytlavější ta linka právě z té minulosti odehrávající se za té druhé světové války a pojednávající o Georgette a vlastně o tom, jak ona se snažila před nacisty zachránit Monu Lízu. Já jsem teda neuhodla a celkově, že to bylo spáchané takhle, tak to bylo takový trošku jako zvláštní a zase je to jeden z takových těch případů, který prostě jako vlastně nedopadne jako moc a prostě jako dobře, takže nevím, myslím si, že autor by měl Enza nechat už si užívat zaslouženýho jako důchodu a zaslouženýho prostě rodinného jako života a prostě klidu a popíjet francouzský víno, a že tohle byl sice docela jako fajn návrat k Akta Enzo, ale není potřeba žádný další jako díl, že už jako stačilo. Takže 3,5 hvězdičky z 5. Pak jsem měla zase nějakou krizi, tak jsem si vzala Co kvám v Paříži od Julie Kaplinové, což je teda romance pro dospělé, je to jedna z jejich knih, které patří do série Romantické útěky. Oni na sobě jako některé ty knížky jako volně navazují, že třeba se tam jako objevují ty samé postavy. Tadyhle myslím, že ta na ty předchozí dva díly, které jsou provázané, nějak nenavazuje. Nicméně ty další dva díly, prostě, které následují po tomhle tom něco prostě někde, nějaká polární záře někde, ale to je ten anglický název, já se přiznám, že nevím, jak je to v češtině. A pak Pláž v Chorvatsku, tak na to volně navazuju a právě jsou tam ty vedlejší postavy, což je za mě super a doufám, že je seženu v knihovně. A jo, tohle je prostě cukrávna, sladký, jako Paříž, co chcete jako víc, to je za mě skvělá ingredience. Hlavní hrdinka je za mě jako docela OK. A celkově je to samozřejmě strašně jako přeslazený, strašně neuvěřitelný.
a tak, protože jí to všechno jako strašně najednou vychází, vlastně zařízení ty cukrárny, všechno tam vlastně jako najdou, všechno si udělají své pomocí, ale zase je tady takový ten troup jako hledání sama sebe, svýho místa na světě, toho, co prostě chcete jako dělat, někdy prostě dejme tomu po 25, což je za mě jako fajn. A je tady takový to founding family, prostě tu a najít si tu komunitu těch lidí, prostě přátel, se kterýma prostě budete jako se cítit prostě jako doma. Má to jako za mě hezkou atmosféru. Z té Paříže se tady zase až tolik jako neužijete, protože hlavní hrdinka většinu času tráví v kuchyni, kde teda peče, takže si tady rozhodně jako užijete prostě spoustu jako prostě dobrot a spoustu sladkostí. Takže to byla další tížka, u který jsem měla furt prostě hlavu, jako prostě někde ve špajzu. A furt jsem tam lovila, co bych sežrala, ale vzhledem k tomu, že prostě jako sladký tam úplně jako nemám, tak jsem sežrala všechno, co bylo aspoň trochu sladký. A úplně mě to jako neuspokojilo, protože jsem pořád měla chuť na nějaký dortík, ani nemusela být zladuré, jo, ale prostě. Kdyby ke mně přistal, tak bych ho sežvala okamžitě, samozřejmě. Takže není to úplně knížka, která by jako tu Paříž jako úplně jako používala jako prostě dalšího člena toho vypravování, je to daleko víc právě o tom jako pečení a o tom a budování té cukrárny. Celkově té romantiky je tady jako relativně málo a je to prostě takový haters to lovers. Oni se znali vlastně z minulosti, pak se prostě začali jako absolutně nesnášet a hlavní hrdina se občas chová jako trošku jako blbec, ale takovým tím pořád jako způsobem, který v těch románech jako je prostě za mě jako přitažlivý. Takže to mě jako to jejich korpení jako bavilo. Akorát ke konci prostě takový to, kdy oni se musí jako prostě pohádat, aby se mohli pak zase velkolepě jako usmířit, úplně nesnáším, tak on je na ní fakt jako hnusnej. A pak najednou jako všechno samozřejmě, protože už je konec, tak najednou všechno zázračně si jedný nevyřešejí, ona mu to prostě odpustí, políbí se a je happy end, což není jako spoiler u téhle tý knížky, prostě to jako je jasný, že to tak jako dopadne. Ale on je na ní opravdu jako hnusnej, jo. Tohle teda jako bylo jako dost jako. No, vyžadovalo by to jako hodně dlouhou komunikaci a nejsem si úplně jistá, jako že bych mu to jako dokázala úplně jako odpustit, nebo že by to ve mně nezanechalo prostě nějaký jako prostě jako osten, protože jako kdyby mi tohle chlap řekl, tak by mě tím rozhodně teda jako hodně jako naštval a ještě ke všemu jako zranil, což je horší, ale mu to všechno tak jako odpustil, protože ho miluje, protože je to romantika. Nicméně 3,5 hvězdičky z 5 jsou za mě úplně jako bez problémů. Mezitím jsem teda četla Deník farářky od Martiny Viktorie Kopecké, od ní teď vyšla druhá knížka s názvem Zpověď farářky, která vlastně budí pozornost hlavně kvůli tomu, že Martina se tam vyautovala jako lesbička. Nicméně tohle je teda ta její prvotina, která vyšla prostě 2 nebo 3 roky zpátky. Já jsem si ji ukořistila vlastně teď na Albatrosí mevědně, která se konala začátkem září. A vlastně už v té době jsem ji měla půjčenou od kamarádky a četla jsem ji, takže jsem si pořídila tady vlastní výtisk, protože jsem viděla, že to chci mít jako doma. A není to za mě úplně jako deník ve smyslu deníkových jako záznamů. Je to prostě takový docela jako roztříštěný, co se týče jako toho, jak je to koncipovaný. Dejme tomu, že je to koncipovaný nějakým jako liturgickýho roku, ale ten to jako úplně moc neukazňuje, že tam najdete její jako úvahy, její prostě kázání, její zážitky, její prostě pracovní cesty, její kariérní prostě úspěchy, její jako rozhovory, její články, které jsou publikované v prestižních časopisech, vlastně záznamy z nějakých jejich jako prostě přednášek, který měla třeba na TEDxu nebo který přednášela někde na synodě. Celkově ona je neuvěřitelně jako sympatická, neuvěřitelně jako inteligentní a z té knížky přímo čiší jako prostě empatie, pokora, láska, jenom jako k Bohu a celkově prostě takovej jako respektující přístup těm čtenářům k tomu, že vlastně to nemusí číst jako jenom věřící, naopak, že si to může přečíst každý a že ona mu nebude dogmaticky tvrdit, že Bůh jako existuje a že opravdu stal z mrtvých. Takže za mě jako velký doporučení, velký yes, 4 hvězdičky, 4,5 klidně. Za mě je to trošku takový jako moc prostě jako roztříštěný, jo, to je jako jediný, že by tomu slušelo trošku to víc jako prostě učesat, trošku víc jako propojit, ale na druhou stranu ta knížka má spoustu jako jiných předností a spoustu jiných jako hodnot a není to prostě jako beletrie nebo není to souvislý román. A to nejlepší, nebo v tomto případě to nejhorší nakonec, a to je Divoká říše od Stacey Marie Brownové, což je první díl ze
šestidílné série, která se odehrává v Budapešti, v dystopické Budapešti, která je vlastně rozdělená po nějakým pádu jako závoje na část, kterou obývají lidé a na část, kterou teda obývají a kterou vládnou jako fae, a mezi těma dvěma prostě frakcema hrozí prostě neustále nějaký válečný prostě konflikt. Tohle je knížka, která je neuvěřitelně jako populární. Já jsem se na ní neuvěřitelně těšila, ale něco mi asi říkalo, že to nebude úplně pro mě, protože vyšla už loni na podzim a já jsem se k ní dostala teprve teď. A jo, měla jsem dost velký jako problém jako jí fakt přečíst, vůbec jí jako dočíst. Tohle je knížka, prostě, která se snaží tvářit na jednu stranu hrozně temně a hrozně jako drsně, ale přitom ve výsledku je vlastně jako hrozně naivňoučká, taková prostě až jako směšná. A hlavně je to typická paranormální romance se vším tím hnusem, prostě co paranormální romanci a prostě jako patří. Takže hlavní hrdinka je strašně krásná, úžasná, prostě dokonalá, prostě chytrá, přitom se chová prostě jako úplně jak blběna, že jo, prostě klasika. A nikdo to nevidí, prostě neuvěřitelně schopná, prostě umí se plížit jako duch v boji, prostě slouží prostě i chlapa, který je prostě o 200 kilo těžší než ona, no to ne je zrovna, ale jako jo, chápeme se, jo, prostě je to jako nevisí jak jako vyšitá. To je jako první věc, která je prostě příšerná. Druhá věc je, to už jsem zmiňovala a prostě v knižních přírůstcích, že prostě když se říká, že chlap myslí prostě jenom pérem, tak tady tím, co ona má mezi nohama nebo respektive prostě nemá, tak myslí jako ona, protože jako krucinál by si měla jako prostě ten mozek jako opravdu z těch svých jako reprodukčních orgánů vytáhnout. Je tady taková prostě jako romance, která není vůbec romantická, mezi nima nejsou žádný city, není tam vlastně mezi nima žádný vztah. A je tam prostě jenom nějaký takový jako divný prostě pouto, který je k sobě přitahuje a kdy ona vlastně jako vnímá, jako kdyby prostě se spolu jako prostě muckali a prostě dávali si nějakou první, druhou jako metu, ale přitom ono stojí jako x metrů od ní, jo, prostě všechno je to prostě takový jako jenom jako duchovní, ale zároveň velmi jako prostě jako fyzický, takže víte, že je tam nějaký jako nadpřirozeno, ale prostě jako ještě nadpřirozeno tímhletím jako způsobem sexuálním, no. A třetí problém, který jsem s touhle knížkou teda jako měla, tak je to, že autorka tady vymyslela prostě vězení, který je prostě dům smrti, což by mělo být jako jedno z nejhorších vězení prostě v Evropě. Jako já nevím, nemusela chodit ani do historie, jako do středověkých kobek, nebo prostě do koncentračních táborů, jo. Ale jako stačilo se podívat na některé věznice, které pořád třeba ještě existují, prostě jako i v 21. století někde jako v Asii, nebo prostě v některých jako prostě třeba v Severní Koreji. To všechno je mnohonásobně, tisícinásobně prostě jako horší než prostě tohleto. Celý to prostředí Budapešti je samozřejmě velmi jako originální, to je za mě jako super. A když u toho úplně vyplete mozek, tak někdy po dvou stránce mě to začalo vlastně i docela jako bavit. A nemůžu říct, že bych se to vyloženě užila, ale docela mě to jako bavilo. A dokonce i jsem měla docela chuť se pustit do toho druhého dílu, než mi lidi napsali, že je ještě horší než tenhle ten, že tam už jako veškerá logika vyletěla úplně z okna. A to tady vyletěla už taky, takže tam nevím, tam vyletěla asi komínem rovnou. Tak, a já jsem se to rozčilovala tak strašně dlouho, že se mi nejenom, že vybila baterka, ale i mi došlo místo na kartě, takže jako fakt úplně nejlepší záležitost a musím to dotočit až teď, je jiný den, já už jsem převlečena do něčeho jako jinýho a upřímně řečeno dneska mám jako úplně neuvěřitelný jako den blbec, co by mi nevěřil, kolik komplikací jako může vzniknout z řady úplně normálních a úplně jako rutinních věcí, které najednou prostě potřebujete jako vyřešit. A prostě ne. Myslím si, že dneska jako, jestli jsem vyřešila jednu věc z celý té škály, takže to vzdávám, protože některý dny je lepší jako opravdu fakt zalíst a nic nedělat, protože kdo nic nedělá, nic neskazí. Abych se teda ale vrátila zpátky k Divoké říši, které jsem teda pěkně jako naložila. Pokud ji milujete, tak se vám omlouvám, že jsem vám pohadila vaši oblíbenou knihu, ale za mě to opravdu bylo jako dost špatný. Nakonec to dostalo 2,75 jako prostě na Goodreads ode mě. Což je nějak moc, já nevím prostě proč, asi jsem chtěla být jako hodná, protože jsem tyhle ty knížky byla taková zlá. No, ale jako upřímně bylo by to spíš tak za 2,5, jako jo. Čtivý to je, chytlavý taky, ale bohužel těch jako nesmyslů, nelogičností a toho úplně příšerného prostě sexuálního napětí je tam prostě moc na to, aby to pro mě bylo jako prostě stravitelný, anebo na to, aby to pro mě bylo jako dobrý, jo, to by tam tyhle věci být nesměly. Tak to už je konečně ode mě všechno.
Mějte se krásně, čtěte nebo nečtěte, no a zase se uvidíme příště, kde snad už nebudu hejtit žádné knihy. Tak ahoj!